taky velmi rychlým tempem. Pojď. Tomáš Ondřejíc se připraví na šeří a zvodavil. Pojď 5 metrů. 2. Jeden do bedny. Pojďme helmbox. Pojď, raz. 2. Pojď, to máš na to. Dobré, čas je dobrý, pojď. Na to máš, teď je to po celule. Pojď, mehu spadnu, jdeme. Pojďme pěkně za čáru. Jdeme. Pojďme. Pojď. Rovno, v pohodě. Rovno. Točky. Pojďme ještě metr, ještě. Dobrý, polož. Srovnej si ten štít. Pojďme do týhno, zaber. Čas máš pěkný. Pojď, krásný čas. Pojď, starýka. Zkus porvu, jo? Pěkně, pojďme. Ještě 2 patra. Pěkně, pojďme. Skoba? Super, zaber, pojď. Pojďme. Pojď ještě, pojď, zaber, pojď. Pojď do bedny, jo? Pojď. Odepni sklobu, jdeme. Do bedny. Odepni se. Pojďme hore. A tlačítko a ražíněnku, pojďme.